Občané města, ale také jeho návštěvníci, nyní mohou obdivovat novou podobu zdi na Plzeňské ulici, kterou zdobí reliéfní obrazy od Josefa Zlámala, vytvořené speciálně pro Mariánské lázně. Jedná se o umělecké dílo zobrazující reliéfy partnerských měst v rámci Great Spa Towns of Europe, neboli v rámci UNESCO. Dojde k instalaci celkově 11 reliéfů 11 partnerských měst. Toto funkcionalistické umělecké dílo je navrženo tak, aby bylo snadno udržovatelné. Jedná se o betonové kruhy, které jsou rozděleny vzhledem k instalaci na 4 samostatné části. V každém reliefu je vyzobrazeno nejvýznamnější bod daného města. V rámci Mariánských lázní je zobrazená malá kolonáda, známá jako kolonáda Karolínina a Rudolfova pramene. Co bude vyobrazeno v ostatních kruzích? Tím, že jsme byli limitovaní rozpočtem v letošním roce, tak dojde k instalaci pouze v 11 z 15 kruhů, s tím, že když se občanům města tento umělecký výtvor zalíbí, tak bychom rádi v příštím roce instalovali umělecké dílo také do zbývajících 4 kruhů, kde by došlo k instalaci již pouze reliefu významných míst města Mariánské Lázně. Jaký byl celkový rozpočet na tento projekt? Akce je financovaná kompletně z městského rozpočtu města. Jedná se o přibližně 2 miliony korun. Pro ZKTV Barbora Kačírková.